Takže ahoj, já vás vítám u mého dalšího let's playe a dnes si ukážeme, jak udělat kouzla a tak dále. Dostal jsem otázku, jak udělat kouzla na P. Je to jednoduché, není to, jak asi by někdo očekával, takže si nasadíme věci, jo. Tady pláště, uděláme si 5, samozřejmě u psů, u vlků, tady těch malých harantů. Čtyřka. Tak, 5. No, tak, ježiš. Takže si uděláme level 5, to je logicky, aby jsme mohli kouzla. Takže pojedeme za velitelema, nebo za učitelema, omlouvám se. Vemu si, já nevím, třeba tělesný. Ano. No, jo. Takže si dáme například, já nevím, dám takhle do všeho. A když budeme chtít, aby nám vyšlo na M na 17, tak jestli nám to nevyjde hned, tak si dáme třeba do Aury, dám příklad, nebo dáme 16 ještě, aby jsme měli na 17, a jestli nám to nevyjde, tak si koupíme tady tohle. Znovu rozdělení schopnost. Takový meč s papírem, nebo co to je? To je jedno. Stojí to 300 000, což si myslím, že není moc. Takže to si normálně takhle koupíme. Klikneme na to. Samozřejmě já nemůžu. Kliknu na to můžu, ale nedá se mi 17 bodů, dá se mi 1, protože to mám na 1. Takže klikneme, jo, já nevím, kde to je, aura meče třeba. Tady je nějakých 17, jenže já mám jenom 1, že jo, takže si mi dal 1. A takhle si dáte těch 17 a budete to mít na M, a s M se dají udělat kouzla rovnou na P. Tady je duhový kámen, se to jmenuje, je to taková, nevím, pyramídka červená, stojí 10 milionů, což už je víc, ale rozhodně, když půjdete, já nevím, do Metinlandu, tak to máte za chvilku. Takže přesto se to dělá na P, já to koupit nemůžu, normálně na to kliknete pravým a zvolíte si to kouzlo. Samozřejmě musíte mít na P, na M. Tak, to bychom měli. Nevím, co ještě teda. Tady nám někdo píše. Knihy a účesy, jo. Teda, když by někdo chtěl dělat na G přes knihy. Tak tady jsou knihy. Jo, tady účesy nějaký. Prostě nasadím, jo. Teď mě zrovna škaredej. No, sekunda. Tak, tady jo, taky na ninja, různý účesy, tady na sury, na šamany. Šamany nemám rád, jsou silní, ale to nevadí. Takže to by asi bylo všechno. Doufám, že jsem vám pomohl a poradil, jak si dát kouzla na P, na M přes 17 a tak dále. Nějaký kameny, ježíš, to je drahá. No, tak to je asi všechno. Řízk je získ. Ježíš, to je sračka. Tak, to je vše. Lajkněte, odběr a čau čau.